Já jsem si udělala. Taky mám to stejné název. Slikavník. Mně přijde stejný. Mně přijde jiný úplně na každém turnaji. No, že se na něm jinak skáče, jinak se z něj odráží. Prostě vlastně úplně. Tak vyrostli jsme v obě na šestkách, takže máme k tomu určitý vztah, ale určitě na rivalitní. Rivalitní ne, spíš jakoby, že je sledujeme, ale je to sport mimo. Já mám dřevěnýho delfínka. Já mám takovou dřevěnou minci. Jo, tak ale ještě za chvíličku dostal. Gymnastika? Jakože v Ázii to bude v angličtině. To já nevím, nebo to tam lejstra. To bude muset hodně používat. Jo.